Severní zemskou hranici Čech od nepaměti tvoří Lužické hory. Jejich jižní svahy stékají do České kotliny, zatímco za svahy severními se rozprostírá kraj, který jim dal své jméno. Kraj vonící rozoranou hlínou a čerstvě upečeným chlebem. Lužice. Země folklóru, malebných vsí, měst a klášterů, které nesou významnou českou stopu. Krajina temných mlýnů, skřítků a vodníků, připomínajících ty naše. Domov lužických Srbů. Slovanského lidu, který je pozůstatkem dávného osídlení střední Evropy. Po 300 let byly lužické kraje součástí koruny české a sdíleli s námi i zápasy o národní svébytnost. Jaký je jejich příběh? Lužičtí Srbové jsou nejzápadnějším a nejmenším slovanským národem. Svá sídla na toku Sprévy obývají po staletí. Dnes jako ostrov slovanské kultury v německojazyčném prostoru. Historickou pamětí jsou svázáni s námi. Vztah lužických Srbů k Čechám a k české kultuře je velmi dávného data. Jsou vlastně našimi nejstaršími bratry. Kdy a jak se ale Slované vzali v dnešním Německu? V písemných pramenech o nich víme už z konce 8. století, kdy se také dozvídáme, že celá ta oblast se začala dělit do etnopolitických jednotek, které měly svoje vlastní panovníky, svoji vlastní elitu, svoje knížata. Víme o tom z franských letopisů. Mluvíme o polabských Slovanech. Jejich severní kmeny pocházely z Polska a kmeny jižní, předkové lužických Srbů, z území dnešní České republiky. A oblast dnešního Saska, oblast Srbů a také tedy dnešních lužických Srbů, tak byla v podstatě etnokulturně nejblíže našemu prostoru, protože vycházela etnicky a jaksi archeologicky z kultury pražské. To znamená, to obyvatelstvo pravděpodobně přišlo z území toho českomoravského prostoru do oblasti dnešního Saska. Další Slované přicházeli podél Dunaje z jihovýchodní Evropy. Jméno Srbové snad označovalo chovatele dobytka. Ty, kteří pijí, srkají mléko. Německé kroniky je ovšem nazývaly výrazem Wende. Převzali ho od římských historiků, kteří ztotožňovali Slovany s tajemnými Venety, jež v době stěhování národů ovládli severní pobřeží Itálie a je podle nich nazván kraj Veneto i město Venecia, česky Benátky. Pojmenování Lužice je za to ryze slovanské, odvozené od vlhkých luk, čili luhů. Původně to byl název kmena Lužičanů, a ty jsou právě kolem Kočobusa, Dolní Lužice, protože to je bahno, byla to mokrá krajina, znata až dodnes přes Spreju a přes Vota, Blata. Z raného středověku jsou tu doloženy slovanské kmeny Lužičanů, Mělčanů a Srbů, které postupně splynuly. Tak vznikl národ lužických Srbů. Lužičtí Srbové se liší od germánského z toho, že mají svůj vlastní jazyk, svoje zpěvy, taky svoji literaturu, svou mentalitu, která je jiná, která je slovanská. Mnoho lidí nerozumí, jak je to možné, že jsou Slované v Německu, ale je to přes historii tak, že to jsou poslední kmeny, které zůstaly tady na svém domově. Vlhkost podmáčených luhů zaznívá i v německém pojmenování Srbů – Wende, které vzniklo z indoevropského kořene vet, voda. Z toho pochází i označení vody a veslování v italském benátském dialektu – voga, vogare. Ostatně voda má dodnes své místo i ve zvicích lužických Slovanů, například v podobě očistného kropení o Velikonocích. Koncem 9. století dosahoval do Lužic vliv Velké Moravy, možná spojený i s křesťanskou misií. Srbského původu byla prý svatá Ludmila, manželka pražského knížete Bořivoje, dědice velkomoravské kultury. Tento moravský a český vliv ale vystřídali nekonečné boje s kmenem Sasů. Ti byli tvrdými válečníky a dlouho se trvávali v pohanství, což ve 20. století fascinovalo nacisty, zejména šéfa SS Himmlera. Upoutala ho praxe lidských obětí, jejíž doklady se zachovaly ve vrstvách severských rašeliništ. A hledal ve starých Sasech zdroj rasové síly, protože se mylně domníval, že byli nejčistšími Germány. V pohanských dobách přitom běžně docházelo k mísení Sasů se Slovany. V 10. století se ale sasští vládci, tehdy už christianizovaní, skutečně stali hlavními nositeli germánské expanze.
tam začíná už za prvního panovníka z této dynastie, za Jindřicha prvního Ptáčníka, začíná to, čemu se později říká Drang nach Osten, to znamená německý tlak na východ, kdy se v podstatě snaží říše, případně říští němečtí aristokraté, ovládnout tyhle ty prostory. Tomuto tlaku neunikl žádný ze slovanských kmenů. Hrozila likvidace nebo germanizace. Obojímu se vyhnul český kníže svatý Václav. Dosáhl se saským králem Jindřichem diplomatické dohody, stvrzené darem vzácných ostatků patrona Sasů, svatého Víta. V lužických krajích ale expanze pokračovala. Patřil k ní i zločin říšského markraběte Gera, zmiňovaný saským letopiscem Widukindem a později datovaný do roku 939. Markýz Gero měl vylákat 30 představených, 30 slovanských knížat na hostinu a tam je zákeřně povraždit, což byl takový trošku běžný středověký způsob, jak se vyrovnat s protivníky. Ostatně ve stejné době byl svými odpůrci zavražděn na hostině i český kníže Václav se svou družinou. V případě Gerova zločinu je ovšem otázkou, jestli by šlo o účelný politický tah. Jestli by si Gero tímhletím neznepřátelil Slovany a jestli by pak nenásledovalo povstání, což taky následovalo. Na Gerově krvavé hostině byli povražděni i členové kmene Stodoranů, ze kterého pocházela matka svatého Václava Drahomíra. Stodorský kníže Tugomír, patrně Drahomířin bratr, paradoxně zabit nebyl. Víme o něm naopak, že se později spojil s markýzem Gerem proti vlastnímu rodu. Geologicky se krajina Lužice rozprostírá na území dnešního Německa a Polska a zasahuje i do Čech. Slovanské osídlení Lužice sahalo od Lužických hor až na předměstí Berlína. O markrabství Horní a Dolní Lužice mluvíme spolehlivě až od 15. století, kdy se objevují tahleta označení v listinách. Už v tom 10. století, a to souvisí už se zmiňovaným markýzem Gérem, vzniká takzvaná východní marka, ze které se potom později vydělila marka Lužická, a to je základ pro pozdější Dolní Lužici. Horní Lužice se sformovala později splynutím území kolem měst Zhořelec a Budyšín v sousedství Čech. Srbové z Dolní Lužice žijí severněji, směrem k Baltickému moři. Dodnes existuje rozdíl mezi hornolužickou a dolnolužickou srbštinou i jejich nářečími. Oba jazyky mají blízko k češtině a polštině. Balkánskou srbštinu za to nepřipomínají vůbec. V době markýze Gera a počátku lužické historie byly Čechy už křesťanským státem, většina severozápadních Slovanů však dlouho vyznávala pohanství. Jakýmsi symbolem konečného pádu slovanského pohanství je dobytí a zlikvidování rojánské svatyně na Arkóně, kde byla svatyně boha Svantovíta, což byla poslední významná pohanská svatyně Slovanů vlastně vůbec. Ta byla dobyta v roce 1168. Bezprostředně poté si ale germánští dobyvatelé uvědomili, že přijetím křesťanství se Slované mohou kulturně osamostatnit, jako se to stalo na Velké Moravě, v Čechách a později i v Polsku. Na dobytých územích proto se šířením víry nijak nespěchali. Ta christianizace probíhá velmi pomalu a zřejmě tady není velký zájem k těm Slovanům ze strany německého duchovenstva pronikat nějak intenzivně. To znamená, že ještě Martin Luther, který se Slovany setkával v okolí Wittenberga, tak tvrdil, že jsou horší než Židé a že jsou to ještě stále pohané. V Lužicích je ale křesťanství jasně doloženo už v 11. století, kdy zde působil míšeňský biskup svatý Beno, který hovořil slovansky. Pravděpodobně zde měl vliv i dávný kontakt s Velkou Moravou a později zdejší kláštery se vztahem k Čechám. Při šíření křesťanství v Lužici byla velmi důležitá takzvaná budyšínská kolegiátní kapitula, to znamená sbor kněží u kostela svatého Petra v už zmiňovaném krásném lužickém městě Budyšíně. A významněji podporoval mimo jiné Přemysl Otakar I., tehdejší český král, a později jí nějaké fundace daroval i jeho syn Václav I. Vrcholem vztahu českého státu k Lužici byla vláda Karla IV. O Velikonocích 1348 vydal řadu dokumentů, jimiž rozšířil státní celek zemí koruny české. Kromě Čech a Moravy k němu patřilo Vratislavsko, Opavsko, Těšínsko i postupně získávané lužické oblasti. Na staroměstské věži Karlova mostu vidíme erby těchto zemí, včetně Dolní Lužice a dvou krajů, Budyšínska a Zhořelecka. Jejich spojením později vznikla Horní Lužice. Zhořelec svěřil Karel nejmladšímu synovi Janovi. Ten jako jediný z českých vládců na lužickém území sídlil.
Avšak roku 1396 v pouhých 26 letech tam za záhadných okolností umírá, patrně otráven jeden. Podezříváni byli jeho bratři Václav a Zikmund, bratranec Jošt, ale i neuspokojení věřitelé a židé, pro které mohlo být motivem, že Jan roku 1386 dopustil jejich vyhnání z města. Skutečná příčina jeho smrti však nikdy nebyla odhalena. U Lucemburku máme zachovanou kontinuitu s původními zakladatelskými lužickými dynastiemi. Jan a později i jeho bratr Zikmund vládli v Lužicích jako potomci českého krále, ale zajímavou shodou okolností i jako dědicové místních dynastií. Tedy Vetinské, Askánské a možná i Durinské dynastie. A to díky své mamince Alžbětě Pomořanské, která právě z těchto zakladatelských lužických dynastií pochází. Za vlády nástupců Karla IV. Už byla sformována Dolní i Horní Lužice. Slovanská identita v Lužicích byla tehdy posílena vlivem češtiny a působením českých šlechticů jako fojtů, čili správců země. Karel IV. Zavedl pravidlo, že tím zemským fojtem Horní i Dolní Lužice má být český šlechtic. Takže tam i můžeme předpokládat, že v čele té místodržitelské vlády stál Čech, ovšem ti podřízení úředníci už byli Němci. Praha byla daleko a přístup německé administrativy nadále vháněl lužické Srby do postavení druhořadých obyvatel. Vztah germánského a slovanského živlu v německých středověkých městech připomínal v mnohem poměry z doby nacismu. V oblasti německého Pomoří bylo ve městech přímo zakázáno hovořit slovanským jazykem na ulici. Ve Zvíkově dokonce pod trestem smrti. Přesto se v určitou dobu zdálo, že by se tato města mohla znovu slavizovat, protože do nich začaly proudit Slované z okolí. Ale došlo k velmi přísným pravidlům, které zakazovaly prosazování slovanského živlu. To znamená, ti Slované se museli uzavřít do vlastních get, do vlastních čtvrtí, museli nosit speciální oděv, třeba na znamení na oděvu. To se netýkalo třeba jenom Židů, to se týkalo i těch Slovanů. Jo, museli mít znamení na domech a byli systematicky vytlačováni z cechů, z městských rad, až v podstatě z těch měst vymizeli, přestože v podstatě ta města původně zakládali oni. Jo, města jako Štětín, Volyň, Kolobřeh, Vyšemar, Roztoky, to jsou Starigard neboli dnešní Oldenburg, to jsou původně slovanská města. Svazy, obchodní svazy těchto slovanských měst byly základem pozdější německé Hanzy. Ale během 14. a hlavně v 15. století ten slovanský živel byl vytlačen z těch měst a v podstatě se otevřela dveře úplně systematické a plošné germanizaci toho obyvatelstva. Příčinou této diskriminace byl pocit kulturní nadřazenosti. Slovanský jazyk, slovanský původ, slovanská identita byla považována v té dominantní kultuře, v té německé kultuře, v tom městském prostředí nebo v tom urozeném prostředí, byla považována za něco venkovského a něco vlastně sprostého, čeho pokud člověk chce dosáhnout vyšší kulturní úrovně, tak se musí zříci. To nebyl jenom problém severozápadních Slovanů, takovýmhle způsobem potom dochází ke germanizaci českých zemí po 30. válce. Nicméně od dob Karla IV. V Lužicích zaznívala čeština při politických slavnostech a ceremoniích a naopak zástupci Lužic, hovořící většinou německy, byli na sněmech v Praze konfrontováni se vzestupem české řeči mezi diplomatické jazyky Evropy a s tím, že jednání byla vedena česky. I ve vzdáleném Kyjevě byla v 15. století čeština známa jako jazyk smluv a listin. Příslušnost Lužic k českému státu trvala pozoruhodných 300 let. K osudovému zlomu došlo za 30leté války. Roku 1635 byl uzavřen tzv. Pražský mír, kterým český král a zároveň císař Ferdinand II. Přenechal saskému kurfiřtovi Janu Jiřímu obě Lužice do dědičného držení, ovšem s výhradou, že český král zůstává jejich formálním vládcem a v případě vymření saské dynastie se tyto oblasti vrátí k českému státu. Dá se s nadsázkou říci, že... Jsou to stále české země, byť se nacházejí dnes na území jiného státu a my jsme o Lužice jakoby definitivně nepřišli. Byť je velice nepravděpodobné, že se někdy vrátí do našich hranic. Státním náboženstvím se v Sasku stalo luterství, které se rozšířilo i do lužických obcí. Zpočátku tu byla snaha o kázání v srbském národním jazyce, ale později převládl jazykový vliv němčiny. Bohužel s tím vlivem luteránské církve přichází i germanizace, protože ti kněží, kteří třeba přicházeli i z lužických farností, studovali
na německých univerzitách, často luteráni se mohou ženit, jak známo, si přivedli německou manželku, takže potom ta rodina se poněmčila a většinou, když v konkrétní farnosti odpadly bohoslužby v lužické srbštině, tak ta farnost se potom v zápětí poněmčuje. Takže ten vliv reformace je takový dvojaký. Je známý Luterův výrok, že překládat Bibli do srbštiny nemá smysl, protože Srbové vymřou do 100 let. To se dodnes nestalo, na což jsou lužičtí Srbové hrdí. V Horní Lužici se Srbové hlásili ke katolickému vyznání. Garantem jejich náboženské svobody byl český král a dohoda, kterou uzavřel se saským kurfürstem. Pro hornolužické Srby se tak projevem nezávislosti na německojazyčném luterském prostředí staly katolické velikonoční jízdy a procesí s neutrální latinou při mši. Často je u nás tak, že víra katolická svázaná s národnostnou, to znamená jazyk, kultura i víra, že to je jako jedna symbioza. Události 30leté války měly kuriózní důsledky. Zatímco hornolužičtí katolíci se opírali o ochranu českého krále, čeští evangelíci naopak nacházeli útočiště pod vládou saskou v Lužici. Například v bohaté Žitavě, založené kdysi českým králem Otakarem II., kam se uchýlila enkláva českých evangelických exulantů. Ti při svých bohoslužbách používali češtinu, což paradoxně znepokojovalo zdejší luterské měšťany. Čeští uprchlíci proto museli skládat přísahy věrnosti Sasku, jemuž Lužice podléhali. Složitý vývoj se dodnes odráží v lužické kultuře. To, co je pro Horní Lužici typické, je to vlastně taková země ekumenická, protože s tou Horní Lužicí je spojený i známý Ochranov, neboli Hernhut, čili komunita, ze které vzešli známí moravští bratři. Takže vlastně na tom území opravdu velmi těsně koexistují luteráni, moravští bratři a katolíci. Ne, že by to vždycky bylo bez konfliktů. Ale ty se nakonec vždycky podařilo překlenout skrze návrat ke společným slovanským kořenům, které se dají vyčíst z dávných pohádek, bájí a legendárních příběhů. I u nás je známé vyprávění o Krabatovi, zpracované ve filmu Karla Zemana Čarodějův učeň z roku 1977. Chlapec Krabat vstoupí do učení ke zlému čaroději, vládci zakletého mlýna. Láska v Hochově srdci čáry překoná a mlýn vysvobodí. Jméno Krabat asi vzniklo ze slova Chorvat. Podle literárních vědců totiž mohl být jedním z předobrazů tohoto hrdiny slovanský chorvatský šlechtic Janko Šajatovič, který se v 17. století usadil v Lužici. V lužicko-srbské kultuře se Krabat stal archetypickým ochráncem národa proti poněmčení. Významnou roli v místním folklóru hrají také skřítkové, malí lidé, ludkové, kteří se schovávají pod zem před zvukem kostelních zvonů. To se o skřících a obrech vyprávilo i u nás. Jde snad o společnou dávnou vzpomínku na christianizaci a proměnu slovanského duchovního světa? Ačkoliv od roku 1635 už Lužice nepatřila k českému státu, kulturní vazby přetrvávaly. V Praze působil sochař Jakula, který zhotovil hned 3 sousoší pro Karlův most a vyšla zde i první tiskem vydaná lužicko-srbská gramatika z roku 1679, dílo jezuity Jakuba Xavera Ticina. V roce 1692 bratři Šimonovi založili nadaci, která měla katolickým Srbům umožnit studia v Praze. Tak vznikl proslulý lužický seminář, který nejenom sloužil pro přípravu duchovních kněží, ale vlastně pomáhal i lužickým Srbům ke studiu zde v Praze ostatních fakult univerzitních, ale také i potřebnému vývoji jazyka. V roce 1815 jakoby se opět pootočila kola Krabatova začarovaného mlýna. Napoleonské války přinesly zánik svaté říše římské a osudy jednotlivých německých zemí se vyvíjely odlišně. Vídeňský kongres, který války uzavřel, svévolně stanovil nové hranice. Sasku, jež bylo spojencem poraženého Napoleona, byla usnesením kongresu odebrána část lužických území a připojena k agresivnímu Prusku. To začalo ihned rušit lužicko-srbské školy i bohoslužby. Pražský seminář se tehdy stal útočištěm srbských studentů a místem setkávání s českými vzdělanci. Přednášel jim knihovník Národního muzea Václav Hanka i jeho nástupce Karel Jaromír Erben. V semináři se zrodil také spolek Srbouka, který přinesl do Lužice české slovo divadlo a české hry. Skutečným fenoménem se v srbském prostředí stala Mariša bratří Mrštíků.
Na konci 19. století se vznikem lužických hnědouhelných dolů začal příliv německého obyvatelstva do srbských obcí a současně vláda přistoupila k drsnému odnárodňování lužických Srbů. Jeho nositeli byly úřady, ale často i učitelé. A byli placeni za to, že právě se snažili o to, aby ty děti mluvily německy, často třeba za použití násilí. Někdy i například lužicko-srbský oděv, pokud dítě mělo lužicko-srbský čepeček, máme zaznamenány příklady, kdy ho třeba učitel zmlátil za to, že se tak projevovalo. Tato nesnášenlivost se vystupňovala před první světovou válkou. Lužičtí Srbové si proto založili dodnes existující své pomocnou organizaci Domovina. Když v letech první světové války čeští politici uvažovali o obnově naší státní suverenity, zmiňovali ve svých plánech také osud nejzápadnějšího slovanského národa, lužických Srbů. Karel Kramář, ale i Masaryk a nakonec i vedení spolku Domovina promýšleli obnovu zemí koruny české i s lužickým územím. Po porážce Německa k tomu nastala příležitost. Bylo ovšem otázkou, zda se má připojení Lužic dít na principu hranic historických nebo národnostních. Historický právní nárok byl zpochybňován jako přežitek z dob svaté říše římské. Tak se uvažovalo spíše o národnostním principu a o připojení alespoň části lužických oblastí s většinově slovanským obyvatelstvem. Avšak naráželo se i na ten problém, že to souvislé slovanské osídlení nesouviselo ani s českou zemskou, natož národnostní hranicí. Ačkoliv některá naše pohraniční města jsou původně lužicko-srbského založení, časem se v nich usadili Němci. Totéž platilo o pohraničním území Lužic, které spravovalo Sasko a Prusko. Dosídlovali ho Němci pod záminkou vlastně kontroly nad přeshraničním pašeráctvím. V tomhle se hrál konkrétně roli v roce 1834 založený celní spolek Zollverein. Ve skutečnosti se za touto celní unií skrývala cílevědomá pruská politika směřující k ekonomickému růstu, odbourání vnitřních hranic a k hospodářské, měnové a politické integraci do jediné německé říše, utvořené roku 1871. V rámci politiky Zollvereinu začaly Prusové a Sasové samozřejmě příhraničí českých zemí okolo obou výběžků postupně vlastně osidlovat jednak celními úředníky, posilovali tam policejní a vojenskou přítomnost a s těmito lidmi tam šly i jejich rodiny, takže vlastně to území, které mělo tvořit spojnici Čech a Horní Lužice, tak bylo postupně germanizováno. Přítomnost vojska a celníků ještě vzrostla po Bismarckově sjednocení Německa. Nejpozději od té doby se tak lužičtí Srbové stali slovanským ostrovem, odděleným pásem německého obyvatelstva od Čechů. Přesto se na jednáních ve Versailles v roce 1919 chtěla československá delegace o nastolení lužické otázky pokusit. Byl v ní i známý odborník Adolf Černý a předseda Domoviny Arnošt Bart. A vlastně předložili ty plány na připojení Lužic k Československu, ale řekl bych to tak, že při jednáních ve Versailles zůstali v předpokojích těch hlavních sálů. Za to byl Arnošt Bart i hned po návratu do Německa zatčen. K jeho propuštění došlo až výměnou za příslib Československa, že nebude do lužické otázky dále zasahovat. Současně byl německou vládou zřízen dohledový úřad, takzvaný Wendenabteilung, který měl aktivity lužických Srbů sledovat. A roku 1922 bylo také z Německa oznámeno, že se ruší lužický seminář v Praze. Budovy se naštěstí s podporou prezidenta Masaryka ujal stát a společnost Přátel Lužice, založená už roku 1907. Tvrdé zkoušky lužické Srby čekaly za nacistické vlády po roce 1933. S nadějí tehdy opět hleděli k české hranici. Nevěděli jsme, co s námi bude. Rodiče měli strach z gestapa a dalších věcí. Čekali jsme, co se stane v Čechách. Doufali jsme v Čechy. Vždyť i naše rodná víra přišla z Moravy. Češi se snažili pomoci Srbům hmotně a získat pro ně podporu mezinárodní veřejnosti. Zorganizovali demonstraci s účastí až 30 tisíc lidí. Nacisté zuřili, ale museli brát ohled na evropské veřejné mínění. Snad na základě silné mezinárodní i české politické intervence se podařilo oddálit aspoň o 4 roky ten zásah nacistů.
úderu došlo v roce 1937. Úřady zastavily srbské tiskoviny, výuku, bohoslužby i pohřební obřady. Domovina byla rozpuštěna, aktivisté zatýkáni. Po vypuknutí války museli Srbové proti své vůli bojovat ve Wehrmachtu. Srbští vlastenci byli posíláni do koncentračních táborů. Nejznámějším je katolický kněz, blahoslavený Alois Andrický, popravený roku 1942 v Dachau. Pro lužické Srby je symbolem věrnosti národu a pochodní naděje na uchování jazyka a svébytnosti i v budoucích časech. Po válce v květnu 1945 část lužických Srbů opět žádala připojení k Československu a sázela na sovětskou ochranu. Na podporu 300 milionů Slovanů, jak stojí na dobovém plakátě. Prezident Beneš ale prohlašoval, že republika nemá územní požadavky a je spokojen s Brity podporovaným plánem na odsun Němců z českého pohraničí. Stalin byl odmítnutím územního zisku překvapen. Jednání v Postupimi v září 1945 pak udělala snům konec a rozdělila lužické území mezi Polsko a Stalinem nově vyprojektované východní Německo. V Polsku byli Srbové postupně polonizováni. Východoněmecká vláda naopak přišla s heslem Lužice musí být dvojjazyčná. Za dalších 9 let v roce 58 bylo toto heslo stranickým usnesením staženo z oběhu a bylo vyhlášeno nové heslo Lužice musí být socialistická. Tento obrat odstartoval intenzivní hnědouhelnou těžbu, která proměnila lužickou krajinu a pohřbila více než 100 srbských vesnic. Nenávratné změny pokračují i po sjednocení Německa. Vylidňují se obce, zavírají se lužicko-srbské školy. Třeba se otevře třída v nějaké škole a nemá dostatečný počet žáků, třeba jenom o jednoho, protože tam jsou předepsané počty dětí, tak se ta třída neotevře a ty děti musí začít chodit do jiných škol, kde je ten dominantní živel německý. A samozřejmě pak, když se naučí se svými vrstevníky komunikovat německy, tak už se tu lužickou srbštinu nikdy neosvojí. V lužických školách dnes naštěstí působí i čeští učitelé, pomáhající upevnit základy slovanské svébytnosti. Stopa rodného jazyka a kultury je tak uložena hluboko v mentalitě, jako struna, která čeká na své rozeznění. Každý jazyk má svoju melodiu. Já jsem to podobně trošku sledoval. Všemi slovanskými jazykami, když člověk začíná poslouchat na melodiu jazyka, tak moc rychle přijde do té mentality. A já si myslím, to je naše bohatství jako Slovány, které máme. Probíhá zápas o záchranu lužicko-srbské identity. Nelze přitom nemyslet také na uchování té naší, české. Protože identita není něco proměnlivého. Identita to je právě ona stálice, to je jakási páteř našeho života. Nebudeme-li mít, nebudeme. V Praze i dnes působí obnovená společnost Přátel Lužice jako kulturní a duchovní most vzájemné podpory. Lužičtí Srbové nás ostatně ujišťují. Nejste malý národ, jste střední národ a je vaší povinností pomáhat nám menším, což si my často neuvědomujeme a máme ten pocit, že jsme tak maličcí a že vlastně nemůžeme hrát žádnou roli. A myslím, že tady můžeme vidět, jak při záchraně kulturního dědictví dokáže sehrát nesmírně důležitou roli národ, i který je početně malý, ale dokáže si udržet svou duchovně kulturní identitu. Pojí nás dávné sourozenectví, které bychom měli opatrovat a nemělo by nám být lhostejné. Už proto ne, že žádná kultura není natolik silná, aby z ní nakonec nemohla zůstat jen zmínka v historických knihách. Osud lužických Srbů provází naše dějiny jako tichý, ponorný proud, který jen v dramatických okamžicích vyvěrá na povrch. Nezapomínat na něj nám jako dědičný úkol stanovil největší král našich dějin, Karel IV. Když Lužice spojil s historií českého státu in perpetuum, na věky věků. Básník a překladatel Josef Suchý o lužických Srbech píše: jádro jejich národního života tkví po staletí na vesnici. Vanezní samozřejmost větru, který houpá kvítkem, vábí k tanci. I myšlenka na smrt, jako by tu byla zbavena své tíhy, pouze se tesklivě snáší jako na podzim list z větve.
další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.